Já věřím, že jste dobří v tom, co děláte. Konec konců jsme všichni na Eduforu a Regina si tady nezve tak někoho, ale umíte se prodat. Češi jsme účastní národ. My máme skvělý talent na IT, máme skvělý předpoklady k vědě, ve výzkumu, ve všem technickém, i na sport jsme dobří. Jsme jako národ hodně pracovití, netrpíme zdaleka tolika předsudky a tradicemi jako národy kolem nás, ale jedna věc nám hrozně chybí. Chybí nám odvaha se prosadit. Chybí nám odvaha jít se svou kůží na trh a říct si o tu lepší práci, říct si o ty zakázky, říct si o peníze. A to je ze dvou důvodů. První je historický. 40 let jsme tady žili v systému, který rozhodně nějaké sebeprosazování se nepodporoval. A i když už je to dávno pryč, tak skrze výchovu a náš způsob života se to pořád přináší na ty generace, které to třeba ani sami nezažili. Ale druhý důvod je mnohem důležitější. On nás to nikdo neučí. Představte si, že naše děti stráví 15 až 20 let ve školském vzdělávacím systému, kde nikdy nikdo neučí obhajit, vysvětlit a prosadit svůj vlastní názor. Kde nikdo nikdy neučí ani neořeči těla, která podle některých průzkumů je až 70% mezilidské komunikace. Nikdo je neučí nic o vyjednávání. Nic o hledání kompromisu, nic o umění naslouchat, nic o empatii. A mně to přijde úplně šílené. My žijeme ve společnosti, která je úplně kompletně založena na vzájemné spolupráci. Proto jsme dneska tady, abychom spolupracovali. A přitom za 15 let povinné školní docházky nemáme ani jeden předmět, kde by se lidi naučili spolu domluvit. Vůbec. Není to špatně? Já jsem hrozně stydlivé dítě. Moji rodiče jsou dva nekomunikativní introverti. To se nerozumí. Já jsem se bál lidí. Já jsem neměl vůbec odvahu se s někým seznámit. Neměl jsem odvahu si říct něco, co chci, protože mě to nikdy někdo nenaučil. A v pubertě jsem si uvědomil, že jestli chci cokoliv v životě dosáhnout, tak se to budu muset naučit. A hlavně budu se to muset naučit sám. Budu si na to muset makat já sám, protože mě to prostě nikdo nikde nenaučí. A to započalo moji 20 let trvající cestu na školci, je to, co tady dneska vidíte, jak tady, tak tady. A co je zajímavé, někdy v půlce té cesty jsem si uvědomil, že vzhledem jsem sám. Že ty strachy a obavy, ta neschopnost je hrozně běžná v naší společnosti. Že tím trpí každý druhý. A životní okolnosti mě nasměrovaly do situace, kdy někde v půlce té cesty jsem začal pomáhat jiným lidem překonávat ty samé strachy, které já už jsem překonal. A naučit se ty samé dovednosti, které já jsem se naučil. A v nějaké době jsem zjistil, že mě to ohromně naplňuje. Že to je vlastně moje nové životní poslání s tím lidem pomáhat. A založil jsem kurzy komunikace.cz, což je první z projektů, jejíž smyslem a cílem, zároveň mým životním posláním, je umožnit všem lidem v České republice naučit se dobře komunikovat. A je to komplexní systém, který má v sobě workshopy, semináře, setkání, kurzy, který každého i sebestydlivějšího člověka vezme a umožní mu zbavit se těch strachů, získat dovednosti, které potřebuje k tomu, aby v sobě vybudoval sebevědomí, který je nutný, aby v tom dnešním problémovém světě uspěl. A já bych vám hrozně rád teďka ukázal nějakou praktickou ukázku, nějakou jednu lekci, kterou byste se mnou mohli prožít, abyste zažili tu transformaci. A stačilo mi na to půl hodiny. Jo, já mám posledních 15 sekund. Takže já vás zvu, abyste mi až skončí všechny ty semináře, přednášky, tady, abyste za mnou přišli. Nebo abyste mi napsali
e-mail, nebo abyste mi zavolali, nebo abyste přišli na nějakou jinou moji přednášku, veřejný kurz, cokoliv. Já se o tom můžeme pobavit víc. A my můžeme společně začít realizovat tu vizi, dostat komunikaci k dispozici všem lidem České republice. Na školách, do firem, do neziskovek, prostě úplně všude, protože úplně všude to potřebujeme. Tady je můj kontakt a já jsem připraven na vaše otázky. To znamená, že máte třeba nějakou konkrétní vizi, jak to prosadit jako předmět ve škole? To by bylo úplně to nejlepší, a to je ale velmi dlouhodobá vize, protože centrální školský systém trpí velkou rezistencí, samozřejmě. Momentálně je to tak, že se školami spolupracujeme jako doplněk, a je to ale podmíněno tím, že v té škole se najde někdo, kdo tam chce být tím ambasadorem, chce to tam dostat, a já tam potom přinesu to novou. A máme školy, s kterými spolupracujeme. Na ČVUT se konají workshopy, na jednom gymnáziu v Českém Těšíně se konají workshopy. Já jsem hodně z Moravy, což možná slyšet, takže tam už máme trošku baštu silnější. A jak ty workshopy vypadají a jak se můžu stát ambasadorem, to se rozumím na stránkách všechno. Nejlépe kontaktovat a povolíme. Super. Na networking. A tak, vlastně připravnou. Co byste mi poradil jednu věc před naší prezentací? Já vím, že to je kontraintuitivní s tím termínem, ale nespěchat. Nespěchat, pracovat s tím. Já jsem se zeptat, proč si myslíte, že se to na základních školách neučí? Já to přece nemusí být jako předmět. Jestli mě řeknete o základní škole nebo i o střední škole, kde se toho programu vyučí, já budu šťastný jak blecha a budu to hrozně hrozně pomáhat. Takže to neučíme, jak jsme na komunikaci. Pak, pardon? Takže jsme na Facebooku na Blantanské. Myslím, že já jenom jeden dotaz na jednou. Myslíte, že to naučíme v běžné komunikaci, že jenom musí být vyučovací hodina? Já myslím, že to se dá zvládnout i během přestávek, potom po vyučování a tak dále. Po vyučování? Nemusí na to být specifický hodina. Dá se teda po vyučování, ale musí tam být někdo ochoten, kdo tam s tím hodinským po vyučování zůstane, což je dost zásadní. A děje se to samozřejmě na některých školách, jo? Já nechci vůbec házet všechny do stejného bytle, ale jsou to ostrůvky. A já mám z těch ostrůvků samozřejmě velkou radost a pomáhá mi zakládat. Takže když mi říkáte, že ano, vás to děláte, já vám tleskám, jsem z toho rozhodně šťastný. Ale ještě je tady 99,9% škol, kde se nic takového neděje. Já bych se jenom chtěla zeptat, protože z toho jsem měla hrozně pocit, že jako ten hlavní problém dnešních dětí je nedostatek sebevědomí. A já si myslím, že to tak není, že to by bylo naší generace, nebo možná někoho jenom dokonce. Myslím si, ale souhlasím s tím problémem, jako co se týče komunikace. To si myslím, že ale větší problém, že děti nemůžou komunikovat. Ale zase bych neviděla jako takový problém, že bychom se museli snažit zvyšovat sebevědomí. Protože nechci znít nějak to, ale myslím si, že zrovna toho mají docela dost, ale ta komunikace tam chybí, jo? Jakože... Jo, to myslím, to vlastně, proto učím komunikaci. To úplně nesouhlasila, jako s tím se sebevědomí. To mě taky jako zajímalo, jak jste přišel na to, že by tam jako neměli mít dostatek sebevědomí, nebo že by měli mít telefon, nebo tak. Z mé zkušenosti je to tak 50 na 50. Ti, kteří mají to sebevědomí, tak jsou dneska hrozně na hlas a jsou tak otrávní, že přerazí ty, kteří je nemají. Ale z mých zkušenosti skutečně 50%, na 45, má s tím sebevědomím velký problém. A je to samozřejmě velké části důsledek toho, že je vychovává dneska televize, internet, YouTube, online hry a oni nemají vůbec ten reálný sociální kontakt, nemají to reálnou komunikaci, rodiče nemají čas a už se to veze. Pracoval jste někdy s někým, že byste mu pomáhal v komunikaci jako v cizím jazyce, protože mám plno známých, který sice umí skvěle anglicky něco napsat, umí něco přečíst, ale prostě nemají to sebevědomí komunikovat. Školím to i anglicky, ano. Ještě poslední dotaz? Ještě polský, já učím se španělsky. Ve španělsky by se ještě netroufl školit. Já jenom jako zástupce toho zmiňovaný jde, já se bych s tím určitě souhlasem, že 90% lidí v mém věku se bojí projevit svůj názor a určitě to zanesla ta generace předchozí. A bych se chtěl zeptat ohledně toho na naší škole, na gymnáziu Jana Keplera, my tam máme povinně rétoriku. A jakou má přidanou hodnotu ty vaše kurzy komunikace?
Retorika z mýho pohledu je úzká výseč a já dělám širší výseč toho samého. Takže retorika se fakt zaměřuje velmi úzce. Takže to komunikace je mnohem víc věcí než jenom retorika. I naslouchání, i empatie, i porozumění, rozklíčování toho, co mi vlastně ten člověk říká. Dal bych se chtěl ještě v tom, jestli máte něco společného s projektem Evaluations, který se zabývá vnášením strukturovaných debat, nebo jestli znáte formu strukturované debaty právě, takhle do školsku má i vliv a to si myslím, že by se s tím dalo spojit. A určitě. Neznám ten konkrétní projekt, pomáhal jsem trochu se studentskou Agorou, což je vlastně debatní soutěž. Takže tam jo, ale tady tenhle projekt neznám, jsem šanci. Děkuji za všechny otázky. Pro teď to musím uzavřít. Děkuji.